Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. Xero GDL. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye a dneska se podíváme na, myslím si, že docela pěknou bitvu průběhem, hlavně ke konci bitvy s Kranem. Kran, stroj, který jsem poslední dobou docela hodně hrál, protože po posledním reworku, kdy dostal kratší interklip a reworknutý časy nabíjení na tom autoreloader děle, no prostě mě Kran bavil. Bavil mě, docela, jsem ho jeden týden docela hodně gamesil a mám s ním tady tu jednu pěknou bitvu, na kterou jsem úplně zapomněl, že ji mám uloženou, ale mám ji uloženou a jsem rád, že jsem si ji všiml a že jsem ji nenechal patchnout, protože tady ta bitva bude stát za to, opravdu. Slibuju a přísahám. Je to bitva na kastě s Kranem, nevím, jestli úplně dobrá mapa, ale v podstatě není asi úplně špatná, protože tady můžete na hodně místech hrát hulldown. Co já jsem se rozhodl udělat? Já jsem se rozhodl jet do sem tady té pozice na ten růžek, kde budu moct si dát nějaký rány do tanku, který budu krosovat tady, jako například ten Maus. Tak, aimem, bohužel, tady hnedka první chyba, vystřelil jsem tak o 0,01 sekundy dřív, než se mi dobila ta třetí rána, takže já jsem vystřelil druhou, ne třetí. Což je trošičku škoda, na druhou stranu nic jiného tady nepíklo, takže ve výsledku to nebude zas takovej problém. A tady proměňuji svou první ránu, která jsem high-rollem 452 do vany toho Krana. No a myslím si, že velmi brzo tamhle jsem dostal od té horiny vykempený, pravděpodobně, nebo od toho Grilla. Čekal jsem, až se mi dobije rána, posílám tam blind, pro jistotu hitem. A za chviličku se rozhodnu, že potřebuju lepší pozici. A myslím si, že to bude právě teď, kdy jsem si couvnul, abych nabral trošičku momentum a tady jsem se hnedka zastavil, lekl jsem se tady to Mauze, zkouším snapshot, bohužel ta rána neuspěla. Takže já jsem tady už v podstatě ztratil 1/4 HPček a to jsem v té bitvě zatím pořádně nic neudělal. Padl nám první kill, naše TVPčko zabilo enemy Projeto, což je určitě dobrý a tady se konečně rozhodnu udělat ten play. Zkouším tady ránu na horinu mířit, ale frajer zajel, takže jsem se pak ani neskoušel. Neskoušel jsem pak ani tu ránu nějakým způsobem zkoušet. Mluvím trošičku jak Tatar, pardon. No a rozhodl jsem se, že teda tady konečně takenu nějakou trošičku agresivnější pozici. I za cenu, že bych dostal nějaký rády, se potřebuji dostat sem, abych mohl třeba tady z té pozičky na hulldown jim counterovat tady ty téda. Co se nestalo, potkal jsem tam Juha do boku, takže jsem mu dal krásný full clip i skillem, což se velmi hodilo. No a tady teďka jsem se dostal právě na onu kýženou pozici, na kterou jsem se chtěl dostat, kde tady můžu trápit TDčka do boku. Takže tady jedna rána do horiny, no a teďka prostě Kran being Kran. Hraní Krana je z poloviny stání v hulldownu a z druhé poloviny prostě čekací simulátor, než se vám nabijou rány. Takže já tady čekám, drandím dopředu, dozadu, tak nějak nemůžu vůbec nic dělat, protože zatím nemám nabitou ani druhou ránu. Druhou ránu mám nabitou až teď, horina mě bouncuje, což je docela štěstí, Fred střílí standardní APčka, to je důvod, proč nikdy s horinou nestřílet standardní APčka. Střílet standardní APčka vám nepřinese jedinou výhodu, mimo to, že budete utrácet méně kreditu. Druhá rána. Kdyby frajer střílel goldový APčka, místo dvou bounců by do mě měl 2x545 průměrný damage. A místo toho jsem mu ty dvě rády dal já. Tady můžeme vidět krásnou IS-7, který, nevím, frajer se rozhodl, že to těžce vyklimbí tady. A no, bohužel, on to nezahrál úplně zas tak nejhůř, protože samozřejmě si jede dolů, ale on nám spotl, no teď přemýšlím, jestli vůbec nějaký tank byl nespotlej, ale minimálně si teďka bude chtít dojet pro tu E100, s tím, že ta IS-7 je full HP a ta E100 není full HP, tak nějak asi víme, jak to dopadne. No, každopádně, bitva teďka nevypadá vůbec, ale vůbec dobře, teďka nám umírá ten Grille a bitva je od teď 2v5. A oni mají ještě hodně HPček. Tady ta IS-7 má cca 2000. Jo, tady mají dva one-shoty. TVPčko pak je ještě někde naživu a Grille ještě naživu, který je, myslím si, že taky téměř full HP. No já mám tady nabitej celý klip, takže pomůžu té e-stovce. Krásná rána na trek, krásná druhá rána na trek, no a protože je na treku, tak mu dám ještě tu třetí ránu na trek. Maličko škoda, že jsem se ho neporoloval, nechal jsem mu 30 HPček, ale na to, že ta IS-7 byla ještě třeba tak 30 sekund zpátky full HP, tak si myslím, že pěkně zredukovaná HPčka. A tady se objevil enemácký GDL full HP. Takhle, teďka asi bude chtít trošičku jako rozebrat tady, co se vlastně stane. Já jsem teoreticky, jak on jede, mohl jsem mu dát takhle vstupní ránu, ale to je pro mě, to je úplně zbytečný. Já teďka nejvyšší DPM budu mít, pokud si prostě dobiju celý zásobník. Takže on na mě najíždí, já se tady snažím schovat tím, že je kran, no to, že to je hevina, tak je opravdu malej, takže se můžete schovat i v hodně, nevím, prostě malých uličkách, vy tady. No a já mám nabitej celý klip, naštěstí ten, ta naše estovka zabila tu horinu na zádech na tu jednu ránu a Grille nemá vložku, což je samozřejmě další velká výhoda, co se stala v té bitvě, velký štěstí pro mě, kde já dávám jedno héčko za 540, tady druhý héčko, pořád si kontroluje, jestli na mě nemůže náhodou tady to TVPčko, který už teďka zaslo, ale TVPčko je na ránu, mám třetí ránu, takže dám Grilleovi, ne, já jsem teďka takticky čekal, já jsem si teďka takticky dobil druhou ránu, protože jsem, no takhle, ta stovka mu dá ránu teďka tomu Grilleovi, takže to bylo ve výsledku jedno, ale kdyby mu nedal ten estovkař ránu, tak já jsem se mohl toho krana, pardon, já se hrozně omlouvám, šel na mě strašně kýchanec. Já díky tomu, že jsem se dobil tu druhou ránu, tak jsem se mohl toho Grille tracknout a dopnout tou druhou ránu. Naštěstí díky té jedné ráně od té stovky, tak byl na one shot a já teda teďka mám pořád jednu ještě ránu v záloze. Bohužel tenhle ten Maus dopíná tu estovku. Já v této situaci zůstávám 1v2. Zatím mám 5000 damage, 17 nabouncováno, 2 killy. Trošičku maličko škoda, že to není koloubano, že to není 1v3, ale to není zase takový problém. Tady se mi bohužel nestihlo to TVPčko. No ale on udělal velkou chybu. On vidí, že já mám zaplou super přesnost a on ten krán, když máte tu super přesnost, tak je to dělo opravdu reálně docela dost přesný. On udělá tady tohle, nevím co jsem myslel, asi jsem myslel, že ho netrefím, každopádně opak se stal pravdou, já tady dopínám to TVPčko, z 1v2 situace se teda dostávám na 1v1, no a TVPčko mi tady začne vypisovat, jaký jsem lucky bot a za chvilku bude vypisovat prostě něco moronu, maron a nějaký maron takhle, nějaký takovýhle prostě zaklínadla. Prostě jsem moc špatnej, obehrál jsem to TVPčko, to, že jsem tady tu bitvu vyhrál i ve výsledku jenom prostě reflektuje to, jak jsem špatnej, proto vám tady tu bitvu ukazuju, abyste i všichni vy viděli, jak jsem v té hře špatnej. Dobře, je humor, ironie, sarkazmus. A klasický prostě toxic hráč, jeden z důvodů, proč mám vyplejčet. No a zbýval teda ten kran, teda krané Maus 423 HPček, spotnulne se tady za rohem, a mě tady přeje RNG a rolnu si ho. Mi, Fos, D4 OP. Kdybyste věděli, co to znamená, napište to do komentářů. Takže já tady tím čtvrtým killem vyhrávám tady tu bitvu. 5700 damage, 2200 nabouncováno a myslím si, že je hodně pěkná hra průběhem, když jsme na konci otočili z 2v5 na vítězný konec. Bylo to MK, byl to válečník high calibro, myslím si, že opravdu hezká hra. Byl to pěkný zárobek, protože je tam hodně medailí a dominoval jsem se teda samozřejmě tady týmový tabulce 15-17 base expů, docela pěkná hra. Kranvagn v posledním peči, velice zajímavý stroj, doporučuju si ho vyzkoušet, vyzkoumat. Pokud by vás zajímala celá linie na Krana, tak minulý týden v neděli proběhl Tech 3 linie stream na Krana, takže se na ní můžete podívat, hrajou tam všechny tanky v té linii a taky někdy minulý týden vyšel komentovaný replay s Kranem, nějaký docela pěkné emko. Takže kdybyste chtěli víc kontentu s Kranem, tak se stačí podívat na můj kanál. Za poslední dobu tam nějaký videjka streamy najdete, takže tak. Dobrý, já doufám, že se vám tady ta bitva, tady to videjko líbilo, pokud jo, budu moc krát rád za palec nahoru, nezapomeňte odebírat můj kanál, ať vám neuniknou žádný další videa a streamy. V popisu videa všechny potřebné odkazy, můj Discord, Instagram a taky můj e-shop s příslušenstvím pro mobilní hráče touchgear.cz. Děkuji moc krát, že jste koukali, my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.